Podzim do Balovu. Tak obvykle začíná podzimní komentář. Začneme jinak. Je podzim doba obchodních misí a delegací, jenže tomu byste zase nevěřili. S tou obchodní misí jsme však přece jen trefili do černého, jak uvidíte. I když jste na první pohled hosty z Londýna od našich hostitelů nepoznali. Členou britskej obchodnej misie na čele s Lordom Errolom, prezidentom Londýnskej obchodnej komory, sme potom sledovali pri návšteve plzeňskej škodovky. Dozvedeli sme sa napríklad, že naši hostia rozhodujú asi o štvrtine britského obchodného a priemyselného kapitálu. Ich návšteva má teda značný obchodný i politický význam. Nakoniec by sme chceli citovať správu z Londýna. Po návrate Lord Errol na londýnskom letisku vyhlásil, že výsledky obchodnej cesty sa prejavia už v najbližších týždňoch a mesiacoch. Vedle výstav v Praze a Bratislavě byla k Mezinárodnímu kongresu výtvarných kritiků otevřena i pozoruhodná výstava v Brně. Mladí výtvarníci se tu představili s díly podnětnými svým zaměřením i formou. Na takových výstavách slýchávám třeba takové otázky. Mohu tomu umění vůbec rozumět? Nebo to není pro obyčejného člověka? Na to museli být do jaké školy a vzdělání. To může být jenom pro odborníky. Myslím si, že to jsou názory lidí, kteří sem přicházejí zřídka kdy a jen z pouhé zvědavosti. Kdyby přišli častěji, snad by se jim podařil první a potom třeba i další krok k porozumění dnešního vývoje výtvarného umění. Pokuste se teď sledovat portréty významných osobností, mezi nimi i řady polských králů a jiných postav, tak jak je ve Varšavě natočil kameraman polského týdeníku. Puškou v ruke pre každý prípad sledujú strážcovia oplotenej rezervácie v Anglicku chov levov. Sú to obľúbené zvieratá markíza z Batu, ktorý si túto obľubu môže dovoliť. Má ich tu celkom 48. Niekedy ich krmí vlastnoručne. Dôrazne však varuje kohokoľvek, aby ho v tom napodobňoval. Tak tohle tady ještě scházelo. Móda před 50 lety. Přesněji, móda mezi rokem 1910 a léty 20., kterou na dostihovém závodišti v Baden-Badenu v Rakousku předváděli pro pamětníky i pro ty, kteří si to už nebo ještě nepamatují. Tady také vidíte, že móda krátkých sukní už tu jednou byla právě v těch letech 20. a že tedy móda takzvaných minisukní není ničím jiným než tím známým opakováním módních vynálezů.
Na 77. ročníku Veľkej Pardubickej sa spolu s Československom zúčastnili aj Sovietský zväz, Rumunsko, Bulharsko a Maďarsko. Na 7-kilometrovej trati s 31 prekážkami značne zriedli rady jazdcov a medzi nimi práve favoritov, takže nakoniec z 21 štartujúcich prišlo do cieľa len 7. Prekvapením bolo víťazstvo málo známeho jazdca Kňazíka na 7-ročnom plnokrovnom Nestorovi z Prešova. Američan Lou Bennett na pražském mezinárodním jazzovém festivalu. Thank you.